jsem proti zvyšování daní a domnívám se, že by se měly snižovat výdaje. A ještě jedna věc. Všichni přišli o 15% svého platu, což je světový rekord, protože o tolik poklesly reálné mzdy. A k tomu, kdyby vláda hodla zvyšovat daně, aby ty lidi ještě víc ubralo. Ne, to nejde.